U mého vlogu Cestuji s váma. Dneska jsem se zajel na výlet a já vám ukážu hnedka, kde jsme, jenom vám ukážu tady ještě, že jsme v České republice. A teď vám ukážu věc číslo 854. Jsem v Rakousku. Tady máte, že jsem v Rakousku. Super. A teď můžeme jít zpátky.